Kostelní věž. Po dlouhá staletí z dálky viditelný symbol, dominanta, centrum života, civilního i duchovního. V Pečkách, tehdy s přívlastkem na dráze, tomu však bylo dlouho jinak. Ještě počátkem 20. století stála v místě dnešního parku jen stoletá kaplička s kamenným křížem. Stavba kostela, jak ji známe dnes, byla pouhou vizí. Po vystavění kostela sice Pečky žily poměrně bohatým duchovním životem. V krátké době poválečného politického uvolnění farnost dokonce navštívil i legendární arcibiskup Josef Beran. To se ale mělo změnit. Nadšení ze svobodného života netrvalo dlouho a byla to symbolicky právě vzácná návštěva kardinála, která toto období zakončila. Spolu s nesvobodou přišlo zapomnění. Kolik lidí dnes ví, jak kdysi vypadalo náměstí v Pečkách? Co stálo na místě dnešní fary? A kdo zná osud zvonů, které směly vyzvánět pouhých 20 let? Kdo dnes zná význam secesních symbolů nad severními okny kostela? Vzpomene někdo majitele cukrovaru a významného mecenáše stavby? Kdo dnes ví, čím vším byl zajímavý dávný starosta městyse Pečky? Pojďme se proto projít historií. Díky starým pohlednicím a historickým fotografiím to bude procházka zajímavá, možná i poučná. Protože i když dnes mnohé vypadá úplně jinak, než si lidé z hlouby téměř 5 generací představovali, hlavní je, jak to vnímáme dnes. Procházka právě začíná.